Jsou prázdniny a nemocnice mají v této době pokaždé nedostatek krve. Jsou dovolené a hlavně je hodně úrazů. To je doba, kdy se lidově řečeno hodí každý dobrovolný dárce. Jako student tak jsem chodil darovat plazmu, že jsem to v Praze tak nějak objevil. A pak jako mi řekli, proč nechodím rovnou darovat krev, když vlastně z toho mají víc látek než z té plazmy a je to i důležitější prostě pro tu záchranu životu. Tak jsem řekl, určitě chci pomáhat, takže jsem začal chodit darovat krev a zapsal se rovnou i do registru dárců kostní dřeně. Chtěla jsem pomoct lidem nějakým způsobem a měla jsem teda z toho strach, ale hlavně pomoct lidem, protože se to může jednou hodit i mně. To má smysl, už to dělám dlouhodobě, dotáhnem to až do konce, co budu moct. Aby takových dárců bylo stále více, startuje unikátní kampaň. Její ústřední postava je slečna Hrdost. Já bych jako Hrdost ráda vzkázala všem Plzeňákům, aby neváhali, překonali všechny svoje obavy a strachy a přišli darovat krev, přišli pomoct, protože ten pocit, že jsme někomu pomohli, že jsme udělali dobrou věc, nejenom pomůže, ale zároveň nás to i vnitřně posiluje jako lidi. Do této kampaně se zapojil kromě fakultní nemocnice také Plzeňský kraj a město. Kraj se podílí víceméně dvouma fázema. Tou první je tou finanční, to je to nejjednodušší, co může být. Přibližně 250 tisíc stejně jako město, Plzeň a potom fakultní nemocnice. Ta druhá, aby jsme té kampani pomohli, tak jsme se snažili a budeme se snažit, aby tato kampaň byla dlouhodobá. Ta kampaň je skvěle vymyšlená, je cílená jak na mladé, tak na starší občany, proto aby zažili Hrdost. My si to ani v podstatě neuvědomujeme, ale každý z těch dárců by tuto Hrdost měl zažít, protože udělá něco ojedinělého. Svým dárcovstvím zachrání jeden lidský život.